Dobrý den, milí diváci naší online školy pro třetí věk. Vítám vás u 8. dílu paměťové gymnastiky. V dnešním díle jsem si pro vás připravila synonyma, tedy o slova, které mají stejný význam. Poté přejdeme na poznávání světoznámých měst a zakončíme to jogou prstů. Jdeme na první část, synonyma. První slovo je teplo. Chtěla bych vědět slova stejného nebo podobného významu. Teplo, to třeba bedro, nebo horko. Jako druhé tu máme dopis, synonymum na slovo dopis. Například list nebo psaní. A věděli byste synonymum ke slovu padouch? Byste řekli jinak padouch. Lump. Může to také mizera. Ničema. Nebo také dareba. A co například slovo žal? Trochu těžké. Zkuste vymyslet slovo. Nebo slova podobného významu. Smutek. Zármutek. Slovo vladař. Synonymum je vládce, nebo může být i panovník. Slovo minulý. Tak podobný význam, například uplynulý nebo dřívější. K sloveso běžet. Byste řekli jinak běžet. Utíkat nebo třeba uhánět. Další slovo pečovat. Když o někoho pečujeme, tak se o něj staráme. Takže starat se nebo můžete říct i dbát. Slovo hezký. To může být pěkný, ale klidně i pohledný. Jdeme na další, máme tu slovo plakat. Byste řekli jinak plakat, breče, nebo třeba i fňukat, bulet. Slovo připravit, byste řekli slovo podobného významu, připravit. Přichystat, nebo taky nachystat. Slovo samozřejmě, můžete říct jistě, určitě, nebo také rozhodně. A co například slovo hrnec? Vy jste řekli hrnec jinak. Může být rendlík, nebo kastrol. Další slovo tu máme otec. Otec. Já bych řekla tatínek. Může být táta nebo tatík. Poslední slovo tu máme relaxovat. Je to cizí slovo. Jak byste ho nahradili? Relaxovat. Odpočívat anebo také uvolňovat. V první části jsme potrénovali mozek s doplňováním synonym. Věřím, že se vám tato část líbila. A nyní se přesouváme k vizuální části. Budete hádat města, která se vám objeví na obrazovce. Dám vám k tomu pár indicí a vy je zkusíte uhodnout. Jdeme na první. První obrázek, bude trošku lehčí na začátek. Na obrázku vidíte Eiffelovu věž. V daném městě můžete navštívit ještě například baziliku Sacré-Cœur, muzeum Louvre nebo slavný Moulin Rouge. Poznali jste město? Je to Paříž. Nyní vidíte nejlidnatější město Spojených států amerických. Když vám napovím městské státy, jako jsou Manhattan, Brooklyn nebo Queens, poznáte dané město? Je to New York City.
Vidíte město u protinožců? Město je vystavěno na kopcích okolo členité a hluboko dopevněny zařezané zátoky Port Jackson. Nad ní se dnes tyčí Opera House. Město se jmenuje Sydney. Nyní jsme se dostali do Afriky. Historická část města je od roku 1979 zařazena na seznam světového dědictví UNESCO. Je to hlavní město Egypta. Město je... Je to Káhira. Na další fotce je město s nejznámější starověkou památkou Koloseum z roku 80 a největším antickým divadlem. Jeho rozsáhlé historické centrum je součástí světového dědictví UNESCO. Město se nazývá Řím. Právě vidíte město v Asii. Název města je tvořen znaky nahoře, vzhůru a moře. A lze je vykládat jako nad mořem nebo směřující k moři. Nicméně jeho původ a přesný výklad je nejasný. Poznali jste hlavní město Číny? Je to Šanghaj. Druhý největší brazilský město patří mezi nejnavštěvovanější turistická místa na jižní polokouli, především díky svým karnevalům, škole samby, plážím Copacabana a 30-metrové vysoké soše Krista Spasitele. Poznali jste město? Je to Rio de Janeiro. Tak, teď tu máme něco lehčího, když vám řeknu památky, jako jsou Big Ben, Tower Bridge nebo Westminsterský palác, tak poznáte hlavní město Velké Británie. Je to Londýn. Symbolem tohoto města je hrad se čtyřmi věžemi v rozích a nádvořím uprostřed. Vy jste určitě poznali město Bratislava. Vidíte poslední obrázek? Historické centrum je staré stovky let. V jeho středu se rozkládá trojúhelníkový kreml. Prohlášení spolu s Rudým náměstím v roce 1990 za světové kulturní dědictví UNESCO. Poznali jste? Je to Moskva. Druhou část máme za sebou. Zakončíme to historkou, která se mi stala před 5 lety na Novém Zélandu. Když jsem čekala na letiště a četla si, sedl si ke mně starší pán, byl to Japonec. Povídali jsme se opravdu dlouho a já se ho zeptala, v kolik mu to letí. On mi odpověděl ve 4 hodiny. Já se koukala na hodiny a řekla, to vám to asi už uletělo. On se tak postavil a kouknul se na mě, usmál se a řekl, tak to je zajímavá historka. Jdu si koupit novou letenku a počkám na další let. Tak, věřím, že se vám poznávání měst líbila. Myslím si, že v některých městech jste byli a poznávání vám tak nedělalo problém. Dostáváme se k závěru, kde si ukážeme nádhernou mudru. Tato mudra se jmenuje Stříbrná. Podporuje léčení všech kožních problémů, od lupénky přes kopřivku, akné až po mykózu. Tuto mudru vytváříme oběma rukama. Tuto mudru vytvoříme tím způsobem, že prsty pravé ruky, kromě palce, zbalíme do dlaně levé ruky a necháme je u sebe. Levý palec dáme na vrch a pravý palec vyvíjí mírný tlak na bod mezi levý palec a levý ukazováček. Tak, může podpořit účinnost předepsaných léků tato mudra a je dobré cvičit na klidném místě o samotě a nenechat se vyrušovat. Tak, takto. Touto mudrou bych se s vámi chtěla rozloučit. Pokud se vám tento díl líbil, budu ráda za jakékoliv komentáře. V příštím díle se můžete těšit opět na Evu. Mějte krásný den.
Naschledanou.